Ahoj, moje jméno je Veronika a vítám vás u úplně ojedinělého formátu videa, který u nás na kanále uvidíte, neboli u mě. Já mluvím o nás, protože se jedná o video, které se týká našich příprav na školní rok, na první školní rok naší Bětušky, která nastupuje do první třídy, a čtvrtý rok, nebo čtvrtou třídu Johanky. Udělala jsem vám takový krátký sestřih věcí, které si myslím, že dobré udělat ještě předtím, než vaše dítě nastoupí do školy, nebo když se chystáte vlastně na ten 1. září, na ten velký den, který všechny děti opravdu milují. Rozhodla jsem se, že to udělám jenom takovým způsobem, ne úplně vlogovým, ale obrazovým pouze. A doufám, že si z toho třeba něco vezmete. Zároveň tam máte vlastně i jeden návod k tomu, jak si ještě na poslední chvíli můžete stihnout udělat kornout pro prvňáčka, protože je to velice jednoduché, a zároveň můžete zrecyklovat i starší věci, které máte doma. Doufám, že se vám tohleto video bude líbit, že vám bude k něčemu dobré, a pojďme rovnou na to. Dobrý, furt dobrý. Hlavu celou? Hlavu celou. Tepláky ne? Tepláky ne, máš tam asi takovýhle kus od... A toto jde vidět? Večernice? Mhm, náhrdelník jo. Super, tak jo. Trošku pod prsa ti jde vidět. Dobře. Můžu jo? Nechceš tady být se mnou? Ne, já budu tvůj kameraman. Dobře. Budu zapínat a vypínat. A Vítka se u toho bude převlíkat. Já počkej, zapínat a vypínat to tady tím, že jo. Zase. Ale to nepotřebuji vypínat, neboj. Ale až potom. No, tak začni. No. Tak ticho, jo?